řekni, vole. Můj bobek. Jak tvůj bobek? Pičo, či je to bobek? Tvůj. No tak vidíš, no, to na tom nic nemění. Tak jim to řekni. Ne, řekni jim to. Já nemůžu. Ani to chcou vědět. Ale to nemůžu. On vám to řekne, počkejte. Rozumí. Tam jsou všichni schovaní v té krabičce. Řekni to všem. Ne. Řekni to celému světu. To nemůžu říct vlastní mámě na to, že bych to říkal celému světu. A proč ne, prostě jim to řekni normálně. No toč a řekni jim to, oni to chcou vědět, že to chcete vědět. Je mi to úplně jedno. Co to je? Jediný, co je zajímá, posledních 20 let, všechny. I ti 5 letý. Kdyby si za náhodou to nám pošel? Ne. Ne, proč? Přiznávám se. To jsem nemyslel. Já myslel to. Aha. Ne. To jim řekni. On vám to nemůže říct, on se mi teďka přiznal k něčemu. Ale to kdyby vám řekl, to by to ne. Řekneš jim to. Ne, myslím, že by se za to člověk neměl stydět. Já si taky myslím, že by se za to člověk neměl stydět, ale myslím, že by to na potkání lidem říkat taky neměl teda. Takže je to přesně týden, co jsme oficiálně uzavřeli partnerství tady s Tágou. Tak to je kec. Kec, vážení a milí. On je pouze teplej a žádný vztah jsme neuzavřeli. On se vás bojí. Já se vás taky bojím, jak mě kousnete. A všichni budete nenávidět, že jsme dva kokoti. Nenávidět, že jsme dva kokoti. Že jsme dva kokoti. Ne, oni. Ne, my dva. Oni to všem řeknou. Všichni říkají, pičo, to jsou ale čuráci. Když se máváme, ne, jak čuráci správný. A jak se mává čurácky? Chceš řeknout? To by byl blbý konec. Já ještě nekončím. Jo, já taky ne. Tak táto, teď nám to pověz ty. To je tajemství. Já už to nevím. Ale víš. Nevím. Víš. Nevím. Nahádej se, tádo. My to všichni víme. Jde to jenom, aby ses přiznal a ulevilo se ti. Když to řekneš, když se za sebe dostaneš, bude ti 100krát líp. Myslíš? Ne, já to vím. Já se teď cítím úplně skvěle, když jsem se přiznal. To když jsi přiznal za mě. Já to ale nesmím nikde říkat, to zakázali policajti. A policajti hned policajtama. Jsem se snažil celou dobu a pak mě chytli a řekli pojď. No, a ty jsi stejně nešel. Šel, kousek. No. Tak tam kousek jel, že jo? Tak mě pustili. Kousek. Než mě to chytli, že jo? Zecu. No, z hecu, já nic nepiju z hecu, co máš u tebe, kolik máš? Jsi úplně chudý? Aha. Vzal jsem si peněženku. Já to klidně vypiju. Nemáš na to. Mám? Mám, když kolikrát jsem to pil. No. Jsem alkoholik. Ty jsme nestraní. No, myslím, že jsme všechno... Neutralita! Dobrá, zavřeli stravene. Za tohle? Ne, za to předtím. To je pár, když jsme letěli. To je kecla. Máš pěkný ponožky. Já vím. Ty ne. Děkuju. Není zač. Už máš druhý den? To jsem si dneska ráno. Ne, už máš druhý den. Jo, mám jen druhý den. Protože jsem dneska nespal doma. Máš druhý den v podělí. Nemáš vyčištěný zuby a smrdíš. Tak nesmrdí vám, zuby jsem si měl. Nevěřím. Věř.